tohle by měla být už funkční verze BrmTendera, kde je shield na Arduino celkem jednoduchý, který ovládá kompresorek do akvárka. Už jsme viděli, že ten natlakuje flašku a z té potom teče libovolná kapalina někam, kam potřebujeme. Já teďka Arduino pošlu příkaz, aby na 3 sekundy spustilo to čerpadlo. A jak vidíme, to teče. Pošlu znova příkaz. A teče zase. A takhle nějak to bude fungovat, akorát s víc čerpadlama a víc nádržema na kapaliny, které se potom budou míchat v nějakém trichtýři.